takže začalo to asi tak, že jsem se tady narodil, mamce Romince a byl jsem krásnej Dalo. Tak stavej a běž se učit. Jo, a teď už musím se jít učit do školky. No a byl to jednou takový pěkný den, když jsem se houpal na houpačce se svým medvídkem. Bylo mi zrovna 6, chtěl jsem si jít zrovna takhle skočit na pohodičku do bazénku. No a zrovna, jak jsem tam skočil, tak jsem si tak trochu všiml, že tady pro mě přišel pan učitel Baldy a říkal mi... Jo, a měl jsem mi tak nějak teda do školy. Jo, přesně tak. Tady jsi, jo, to už je hodina, že? Takže, dneska budeš počítat moje příklady, protože jsem Baldy, je ti to jasný? Pane učiteli. Takhle, tě zničím. Jo. TikTokeru. Tak, první příklad bude 2 x 2 plus 2. Tak, prostě to vypočítej. Jo, takže 2 x 2, to je 2 x 2 plus 2, to je 4 plus 2 je 6. Tak, zkontrolujeme příklad. Jo, je to 6. 11. Ale počkej. 11 děleno 9. 11 děleno 9, to je 1 a zbytek je 2. 1 a zbytek 2. Jo. Jo, dobře, to taky platí. Dobře, takže další příklad. Počkej, musím co vymyslet. To budem. To 10 děleno 3. Potom to vynásobíš 2 a minus 2. Aha, tak 10 děleno 3. Nevím, asi 8. Ne, to je špatnou. Jo, víte co, já jdu radši do práce. Já jdu radši do práce. Ne, já jdu do práce. Halo, a kdo bude počítat? Ne, já si beru motorku, já jdu kopat do uranových dolů. Ne, já jdu kopat uranové doly, jo, přesně. No dobře, jdu zavolat řediteli. Jo, zavolej si ředitelovi lidi, já teďka tady jedu přesně a jedu do uranových dolů na svojí motorce, tady to takhle objedu pěkně. Teďka tady kolem tohoto buldozeru a pěkně akorát tak do uranových dolů, kde bude další moje práce na třeba dalších 20 let. Jo, tak tady teďka zesednu z motorky a půjdu dolů do uranových dolů, sice by mi tady měli vozíček, jenže já žádný vozíček tady nemám. Takže já půjdu pěkně po svých, do svých uranových dolů, tam si vezmu krumpáč a budu kopat uran, aby byly další jaderné elektrárny, abych měl energii. Jo, přesně to je ten důvod, tady už je potom vozíček na cestu zpátky, vezmu si tady krumpáč, lopatku, torčky. Tak a koukám, že tady už je nějaký železný uran, ze kterého se potom bude vyrábět jednou nějaký ten elektřina, ze které si pak doma budu pouštět bednu, až budu v důchodu a budu si popíjet faně pívečko. Tak, ještě tady toto vykopu. Tak, teďka půjdu tady vedle, do vedlejší místnosti, tady na mě čeká zase to. No a ty jo, tady něco vykopu třeba. Tak jo, a tady se mi jaksi stala taková menší nehoda, spadl na mě štěrk, takže teďka asi půjdu na nemocenskou. Jo, a teďka tady jdu zrovna točit nové videjko, takže já zdravím, mé jméno je opět Dalo, no a dneska tady máme nové videjko tady z Minecraftu a co to tady slyším, co mi to tady zase bouchá, sakra, přerušilo mi to zase video, sakra, mami, co tu děláš pro boha? Já jsem přišla z nákupu zpátky. Jo, dobré, tak mě neruš, já jdu točit. Neruš mě, já jdu opět točit video, fakt mami, neruš mě. Jo, ty hraješ si svoje blbě. Ne, já jsem youtuber, mami, já jsem youtuber, já točím videa. Zbláznil. Nezbláznil. Jsem koně. K čemu mi kůň, prosím tě? Si projet. Jo, tak. Mí si projet na přírodu. Jeď. Není ne. Ano. Ne, au, já jsem otrávený, kůň je taky otrávený, točí se mi hlava. Ach jo, mami, přestaň, mami. Ach jo. Kuň se mi už nelíbí. No, to je... Můj barák. No, tvůj barák, hoří, no. Můj barák. To je ten manžel. Tyjo, to je hrozné. Ne, hoří barák, mamka tam uhoří. Ne, moje mamka uhořila v baráku, rychle, hasiči, pomoc. Pomoc.
Takže, dámy a pánové, chtěl bych vyjádřit upřímnou soustrast rodině Dalo. Byla to hezká rodina, ale stalo se, co se stalo. Takže právě teď bych zahájil minutu ticha. Jo, a přesně takhle teda vypadal pohřeb mojí máti, takže jsem si řekl, že si taky najdu nějakou ženskou a najdu si nějakou rodinu. No a takhle jsem teda potkal svoji holku Kristýnu. Jo, teda myslím, že jsi moje holka, že? Ježiš, mama, jde už spát. Jo, no a teda... Jo, a takhle jsem teda žil pár let dál, no. No a takhle jsem si jednoho dne na pohodu seděl u kompu, když najednou se stalo něco nevídaného. Hej, Zevílku, přesně hraje ten svůj Minecraft, teď Kristýna rodí, vidíš, že mám břichové tvaru televize. Rychle, stane Jo, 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 rychle do nemocnice. No a teda nějak takhle vznikl můj malý syn Pevnost. Čau Pevnost. Ježišmane, to je hnusný, já se rozvadím. Jo, a teda takhle to bohužel nějak dopadlo, takže jsem teda zůstal žít tady sám s Pevnostem, že Pevnostem? Jo, přesně tak. No a nějak takhle jsem žil šťastně až do konce svého života a pak jsem tak nějak umřel. A to je konec.